Ahoj holčičky a kluci. Děkujeme vám za všechny vaše fotografie s krásnými obrázky tří králů. Moc nás potěšili. Pojďte si s námi dneska vyrobit jednoduchou domácí modelínu a třeba sněhuláka. Věříme, že se vám modelína podaří a jestli budete mít chuť, pošlete nám zase fotku s hotovým výrobkem. Už teď se na všechny obrázky moc těšíme. Tak zase příště. Ahoj. Ahoj.